Pohádka o Aresovi, Lucie Hlavinková. Když se narodí vrch štěňat, první noc se nad ním nakloní sudičky a vyřknou svoje sudby. Toho dne, kdy se narodil Ares, se stála chyba. A nad šedivými mrňaty se mezi psími sudičkami ocitla i jedna vlčí. Její omyl byl pochopitelný, protože malí českoslovenští vlčáci jsou k nerozeznání od divokých vlčat. Ostatní vědmi ji však rádi neviděli. Tahle vlčí sudička byla pešná a obsah toho moc nevěděla. Snažili se ji odstrčit, aby jim nepokazila se ty práci. Měli pro ně nachystány pěkné sudby jako pro všechny malé pejsky narozené v řádných chovatelských stanicích. Jenomže vlčí sudička se nechtěla nechat odehnat. Ostatní si klidně nechte, ale tenhle je můj ukázala na největší štěně. Neslyšeli jste? Jmenuje se Ares a to znamená bojovník. Vidím, jak budou vypadat jeho oči, až se otevřou. Až jsou to čistě vlčí. Je můj. Nemůže být tvůj. Není to vlk, ale pes, namítli zděšeně ostatní. Chystáte pro psy osudy, ve kterých poslouchají lidi a slouží jim. Já pro vlky chystám svobodná srdce a odvahu, divokost a neúnavnost. Kdyby byl Ares opravdovým vlkem, byl by z její vůdce svečky, neschrotný a... Ale psy lidem přece neslouží, pracují s nimi, jsou jejich společníky, dělají to rádi... Ne, tomu nevěřím. Zapláli oči oči sudičce a vyřkla svoji věžbu. Ostatní sudičky se zhrozily. Aresová sudba byla krutá. Jediné, co by ho mohlo ještě zachránit, by byly pán nebo paní, kteří by pochopili jeho skrytou vlčí podstatu a uměli by s ní pracovat. Jenomže takových opravdových vůdců je málo a sudičky věděli, že pro Arese se nikdo takový nenajde. Už si řekla svoji věždbu, otočila se k bojovné vlčí sudičce zachmuřeně ta nejstarší. Uspokojila si svou píchu, ale cena, kterou Ares bude muset zaplatit, je příliš vysoká. Věždu změnit nemůžu, to přece víš, vím. Že nemůžeš. Ale mohla bys říct ještě nějaký dodatek, aby z jeho utrpení vzešlo něco dobrého. Můžeš dosud by ještě zapojit lidi. Phe, lidi! Ušklívla se vlčí sudička. S nimi máme špatné zkušenosti. Co ti zmůžou? Něco ano. Zjistili jsme, že někteří mají na zvířecí životy špatný vliv, ale jsou i tací, kteří mohou naopak změnit jejich osudy k dobrému. Vlčí sudička neochotně a mlčky přikývla z úcty k té nejstarší a obrátila se ke spícímu štěněti, aby věžbu doplnila. Psi vědmi neslyšeli, co řekla. Mohli jen doufat, že teď bude osud k Aresovi milosrdnější. Nebyl. Aresovi vlčí oči zračili jeho vlčí duši. Jenomže místo chápajícího a milujícího pána dostal tyrana, který vyžadoval jen slepou poslušnost. Ares toužil po svobodě a lehkosti, ale dostával kopance a bytí. Pochopil tajemství přírody, ale cenou za něj byl hlad, neustálý strach a hluboká nedůvěra. Byl zbídačelý a klesl až na dno. Proti nespravedlivému zacházení začal bojovat, až skončil uvázaný v lese na pokraji smrti. Vlčí věštby jsou pro psy a Areste nechápal, proč musí takhle trpět, k čemu jeho soužení a bolest. V přírodě má každá bolest své místo. Vlci snášejí zranění, která utržili v boji nebo v honbě za potravou pro blaho své smečky. Ale Aresovo utrpení bylo bez smyslu způsobené jen zlobou člověka. Vlčí sudička tomu zděšeně přihlížela. Takhle svoji věžbu vůbec nezamýšlela. Chtěla dát jen za vyučenou těm příliš krotkým psím sudičkám. Ares nemůže zemřít hladem a žízní a uvázaný u stromu. Žiť přece ustoupila a svoji věžbu doplnila. Podle jejího proroctví má před sebou ještě jeden velký úkol. Ale... Jak ho může splnit? S překvapením uviděla, že to, že ustoupila nejstarší sudičce, teď nese ovoce. Do Aresova života zasáhli lidé s úplně jinou povahou, než byl jeho původní pán. Blížící se smrt byla v posledních okamžicích zahnána. Aresovi se postupně vrátilo zdraví a síla. Dokonce to vypadalo, že by mohl být umístěn v nějaké rodině. Užívat si pohodlí obyčejného psího života. Ale to v jeho osudu napsáno nebylo, protože vlčí duše byla utrpením příliš zraněná a nedala se uzdravit tak snadno jako tělo. Ares do rodiny nemohl. Jeho cesta měla být jiná. Jeho utrpení a bolest konečně získali smysl. Aresův osud pohnul osudem lidí, kteří se umějí zdát svého pohodlí, obětovat čas i peníze a z lásky ke zvířatům přispět ke splnění jeho velkého úkolu. Pomáhat Aresovým příbuzným, k nímž byl život nepříznivý. Ares naplnil svůj úkol. Díky jeho životnímu příběhu byla založena záchranná stanice pro československé vlčáky. Psi tak podobné vlkům, že se v jejich případě mohou sudičky splést. A to je konec.